Easy Ogens odchází a přichází plzeňský Spider Dance Company! Čaj o páté, to jsou choreografie, které připravila Ivana Pokorná a Jana Taugrová. Tak Spajdři, ukažte se ve vás. Jste ve finále. Diváci, boráci, výkony stoupají. Kdo chce nabednout, musí makat. Musí ukázat to nejlepší. Would you care to sing with me? I woke up on the English tea. Very dream, very dream, very sunny morning. Dobré odpoledne, dámy. Dáte si čaj? O, ano, bez vanápa. Jaké čaje můžeme nabídnout? Lahodný citronový, sladký jahodový, svěží mátový čaj. Tak já myslím, že